Přátelé, vítejte zpátky v Rimworldu. No, není to tak dlouho, co jsme se to naposled sešli. Lucario si dělá samozřejmě svoji práci. I naše novačka Parifunka se tady zatím parifunkuje, což je celkem fajn. Koukám, že Network Grgur se snaží pořád vařit. No, nicméně minul jsme tady tak jako řešili asi hlavní otázku, že by třeba nebylo možná úplně špatný udělat tady jeden obří komplex ve finále. Jako úplně tomu nefandím, protože to dopadá blbě. Ale zas na druhou stranu si říkám, že udělat tak jako zdi, jo, aby jsme měli někde třeba trošku jasný obranný pozice, to by možná úplně zcela na nic nebylo. Upřímně řečeno. Na tom bychom mohli docela bezpečně zamakat. Nicméně úplně na to nemáme šutry v tuhle chvíli. A zároveň, když jsme tak jako u toho, tak nám trošku chybějí i jiné věci. Víte, co by se mi strašně líbilo? Zkusme udělat jednu parku vlastní. To by mohlo být dobrý na zimu. A vzhledem k tomu, že... Vteřinku. Sakra. To háje. No, dobře. Zvažoval jsem, že bych začal znova, ale říkám si, že ne, protože je vždycky hezký, když vám najednou doprostřed nahrávání někdo zavolá. To je samozřejmě naprosto bezvadný. Tak, no nic, no, to jsou takové ty věci, co se týkají svatby. Heleme se, takže Shindy už na tom dělá. Jak bychom to případně udělali? No tak řekněme, že tady budeme chtít mít prostor na expanzi, takže bychom tady mohli udělat i úplně jednoduchou zeď. Jo, třeba s pár střílnama. Tady to máme trošku poblblý, ale to nevadí, tak ta zeď by mohla být takhle. Tady, no, nebo pak obecně, tady. Tady udělat prostě čáru. Pak tady, tady a víte co, kašlem na to, mně se to stejně nelíbí ta představa. Ale co uděláme, tak tady ty střílny se do jistý míry občas docela osvědčily, tak já bych ji tady trošku rozšířil. Úplně takhle jednoduše. Tak, jaký máme bloky? Tyhle, čediče, dobře. 50, 15, 20, 25, jo. Tak, hezký. To je dobrý, žádnou střílnu jako nemáme tady připravenou. Což upřímně řečeno je trošku škoda. Tady je to dost otevřený terén, jako tady je to dobrý, tady když budou snajpři, tak my na ně nějak tak budeme schopní zaútočit, jo. Ale ať si říkám, co si říkám, tak tady to tak hezký není. Tady bychom možná mohli udělat jako tady obranou pozici a až oni budou útočit, tak na ně střílet z boku a pak se postupně stahovat hlouběji do hory, no. Vymýšlím tu krásný věci, já vím. A víte, že tak asi možná uděláme. No, když ne, sem pak dáme obraný věže, prostě to uděláme takhle střílnu. Co vám na to mám říct? Takže. Aspoň takovou prostou, jo. Samozřejmě, až začnou chodit horší nájezdy, tak bude potřeba tam mít něco jiného. Tady budeme mít takový kryt pro nestřelce. Což budeme ostatně potřebovat i tady. Z tohohle směru. Tak. No, jako dejme tomu, no. Je to samozřejmě takový dost provizorní. Ale je to aspoň nějaká obrana, lepší než nic. Ale fakt, že tady ten vnitřek by jako jeden komplex teoreticky mohl fungovat, jo. To bychom i mohli udělat. I když se furt trošičku ptám, jestli to má smysl, no. Uvidíme, uvidíme. Podstatně je, že máme Parifunku, která poměrně dobře umí zemědělčit. A její úžasné zemědělské schopnosti, to je velice šikovný. Hele, krása, krása, naprostá krása.
Takže. No, prosím. To je naprosto perfektní. Vesty. To je jako přesně to, co potřebujeme. A přilby, upřímně řečeno. Jak se má tom s energií? Klesá nebo stoupá? Super. Lidi. Máme 3, 4, 5, 6 lidí, co budou bojovat. A myslím si, že tady to je investice, která se prostě vyplatí. Vím, že to bude drahý jako hovado. A že nás tu bude stát spoustu kovů. Ale jako mám-li být zcela upřímnej, tak některé věci se prostě vyplatí. Nevím úplně, kdo to bude dělat. A Grgur, jo? No tak proč ne? Tomu jako celkem přeju. Víte co, vypneme Grgurovi asi těžbu. Já vím, že mu to jde. Jo, on je to náš nejlepší těžař. Ale on taky teda na jednu stranu zase má i užitečnější věci. Tyjo, to vaření, no. A bude chvíli vařit autary. To by nemělo ničemu vadit, snad, teoreticky. Ježiš, Trumbo. Dobře, to je poměrně cená věc, toho bychom měli asi ulovit. Takže, 1, 2, 3. No, na blízko s ním nepůjdem, to je jako zase tak drsný nejsme, ale zkusíme ho sejmout, jako. Doufám, že to nějak vyjde. Takže, Grgura dáme někam sem do zálohy. Hele, Erfolgu, ty budeš ten první, kdo bude střílet, jo? Dobře, možná to bude Archom. Hezký. Už jde. Oh, shit. Pane bože, je agresivní. Grgure, utíkej. Grude, víš co, ty úplně někam zales, protože tohle byla chyba. Ty jsi vůbec sem neměl chodit. Tak, Erfolgu, pojď blíž. Já, tohle je problém. Dělej, Grgure, uteč. Dveře, ne! Hu! Dobrý, nejde do dveří, to je dobrý. Už jde do nás. Grgure, jak seš na tom, v pohodě? Jo, dobrý. Mi úplně nedošlo, že Grgur je vlastně dost pomalý monstrum. Ježiš, pryč, Erfolgu, uteč. Erfolgu, v pohodě. Ha, je dole. Ježišmarja, takže Grgure, na ošetřovnu. Běž se hlásit, víš, co máš dělat. A ať se mi to nelíbí, no tak jako... Promiň, chlapče. Víte co, a vůbec, kde máme Shindyho? Tohle není práce pro vás, hoši. Tohle není práce pro vás. Shindy, prosím tě, děkuju ti. Tak, tohle je práce pro Shindyho. Obecně, vždycky, když něco potřebujeme jako dorazit, tak to je prostě Shindy. Jo, pár si myslím, že Shindy s tím má tak nějak jako nejmenší potíže. Tak. Hele, to chléků tady, to je úžasný. Ježiš, to je práce. Aspoň, že už je to v bezvědomí. Pane bože, kdyby tohle viděla Peta. Dobře. Shindy, já chápu, že to zvířátko je odolný, ale... Já si upřímně, Shindy, já tě podezřívám, že jsi tohle užíval. Jako, nezlob se na mě, ale já tě z toho fakt podezřívám. Tak, Grud je vyléčenej, no, tohle je dobrý. Jako ještě jedna ráda a asi bych cípnul, ale tak jako dobrý. Obecně si myslím, že jsou i horší věci. Správně, Shindy, nažer se, naper si nácka, nebo jak se to říká. Co děláme? Tohle, výborně. To nám strašně moc pomůže do budoucna. Co ty přilby? No ty ještě těžko budou rozdělaný, že jo? Jsem si mohl myslet. Uděláme jednu věc, jo. Tak. Hlavní Grgurova práce, to je jasný. A ostatní budou přednostně teďka nosit věci, ať nanosíme třeba tu ocel do skladu, jo. To si myslím, že bychom mohli mít už. Minus 3 stupně, ty vado, to bude mít Grgur pracovní podmínky za všechny prachy. Jo, dobrý. Promiň, zvířátko, bylo si fajn. Ten strašný krvavý gore tady je úplně úžasný. Wow. Jako Grgur sotva utek, jo, to bych jenom chtěl zdůraznit. Tak jo, přes noc to můžeme trošku zrychlit. Ale Parifunka tady časně ráno medituje u baru.
a pravděpodobně přemýšlí, co by vychlastala, a pak zjistí, že tu vlastně vůbec nic ještě nemáme. Ale přiznejme si, že s jejím pěstitelským umem my jsme brzo něco mít mohli. Jo, což je celkem fajn. Hele, jo, dobrý. Léky už nese auta tady. 19 let, výborně. Medicína je krásná věc. Teda, když nám funguje tak, jak ji chceme. Tak, ještě jedna střelecká pozice by měla být někde tady pro jistotu možná. To přijde jako takový hodně dobrý nápad. Dole už to je, nebo není? No, není, tak ještě počkáme. Jo, vždycky se mi líbí, když nařídíme nošení. To je pak takový krásný šrumec a člověk v celku vidí ty výsledky. Hele, Geru, je dobrý, pěkně se snažil, správně běž dělat přilbu. Výborně. Jak ti to jde? No, nejde to úplně rychle, možná by byl rychlejší ten Lucario, ne? No jo, ale zase bude, víte jak jo. Větší šance Urgora, že to udělá dobře, tu zbraň, tu zbroj, tu přilbu. Až on bude strašně zpomalený, já to vím, no. Ale i Bexové, no škoda, že je nemůžeme polovit, když jsou takhle ve stádě, to se vsadím, že by nás napadli. Ale jsou hezký, jsou pěkný kuci. A výborně. Takže, teď potřebujeme, jo, lepší stůl, jasně. Dobře, tak než lepší stůl uděláme, tak tohle taky nebude úplně od věci, že bychom si mohli vyrábět vlastní zbraně lepší. Tohle chceme. 200, OK, nevadí, to půjde. Upřímně si myslím, že to v podstatě není problém. Nebo takhle tu ocel bychom měli mít, jo. Jestli se fakt, že Grigory tady teďka spotřebuje tuny, ale... Hele, většina věcí už je snošená. Aspoň ty zásadní. Dobrý, Shinde, hezká pauza, odnes tohle, jo. Přesně tak. Ale že by naše první přilba byla za chviličku hotová. Bych se skoro vsadil, že jo. Yes, kvalitu chci vidět, kvalitu chci vidět. Dobrá, výborně. Jsem zvědavý, kdo si pro ní první přijde. Úplně čekám, tyjo. No uvidíme, takže železo tu nějaký máme. Hele, Šindňák, víš, co uděláme? Běž přednostně stavět tohle, protože Lucario se brzo bude stěhovat do nového domova. Očividně pro opuštěný kočky. Tak, Girgur mezi tím stále maká, což je velice, velice dobře. Super, další ocel se nám nese. Tak, kde máme Šindáka? Jo, Šindy stále nosí ocel na stavbu, což je dobře. Páč bych ji tam prostě chtěl mít už odnošenou, rozumíte mi, jo? To není jako nic osobního, ale... Přijde mi to šikovné. 75, no. Hele, Šindy slavé jako. Radši tohle dělej, jo? Tak, jenom ať víme, jak jsme na tom s ocelí po stavbě tohohle stolu, páč, víte co? To je prostě jo, jsme úplně v pohodě. Tak, a pak už si myslím, že můžeme ty priority na chviličku vypnout. A... Hele, někdo už má přilbu. Lucario. Ty jedinej tu přilbu nepotřebuješ. Ty jedinej ji nepotřebuješ. Jo, ty jedinej ji nepotřebuješ. Já nevím, jak ti to mám říct. Ale... To jako není nic proti tobě. To jako mě vůbec nechápej špatně. Ale... Jako fakt nic nepotřebuješ z tohohle, jo? Takže kde máme... Lucario, current outfit, edit, ano. Tak... Nebo respektive, jako v pohodě, ale nebudeš nosit nic vojenskýho, ty vado, když po tobě v podstatě nikdy nikdo nestřílí, jo? To je jenom tak, aby jsme si rozuměli. V pohodě? V pohodě, hodnej. No, bezvadný, vidíte to. Šiňáka prostě musíte mít rádi. Říkal jsem, že už vypneme ty forced věci, že jo? Tak jo. Myslím, že už jsme nanosili spoustu, to je dobrý. Jako, dobře, na ty přilby to úplně nestačí, ale to my ještě natěžíme a ty přilby se prostě vyplatí, pak uděláme i nějaký vesty.
Vesty taky nejsou úplně hloupý. Tyjo, a tady je náš hlavní těžář. Možná mu vypneme stavbu. V tom případě. No ale vaření mu úplně vypnout nemůžem. Nebo jako můžem, že jo? Ale to bychom ho zase museli zapnout k Gdgurovi a to je blbý. Proč nemáme navařený? Jo, vím, proč nemáme navařený jídlo. Kde je Autary? Ne, Archom je vařič, ne? Ne, Autary. Jo, Autary, dobrý. Autary dělej, prosím tě, jo? To je základní věc teďka. Takhle, druhá přilba, no, tak to je teda horší kvalita. No, ale vidíte, jako proto to dělá Grgur. Protože prostě ví jak, jo, sice to třeba dělá pomalejc, ale přece jen má větší šanci to udělat v lepší kvalitě. A to se nám jako z dlouhodobého hlediska celkem solidně vyplatí. Ježmarja. Tak super, auták konečně vaří, takže na most to zase trošku zrychlíme, páč, proč ne? Jde, co by se mi celkem líbilo, kdybychom tady konečně dodělali ty židle. Jenže na to úplně nemáme matroše. Což samozřejmě je trošičku problém. Respektive, neválí se nám tady někde třeba dřevo pokácený? A pocítám, že asi ne, potom co jsme tady, hele vlk. S tím to jednou dopadne blbě. Potom co jsme tady udělali tu obrovskou kácecí genocidu, tak asi tady se nikdy nic válí. Ale jako bude, hele. Spousta dřeva se tu válí. Vado. Tak jako moment. V tom případě. Páč, jako promiňte, ale nějak to taky musí vypadat, že jo? To jako zase nejsme barbaři, aby jsme tady žili v úplném bordelu. Tak, hezký. Ještě to trošku přisvětlíme, to si myslím, že se vyplatí. Kde je Shindy? Jo, Shindy, to stavíš hezký věci. Počítám, že tady. Normálně jsem tak spokojený s tím, že to fakt staví, že jsem úplně happy. Ale já bych, ano, přesně, udělej to, co je zásadní. Parifunko, co máš, co se ti rozpadá za věci, aby jsme to ušili? Počkej, se ti jako rozpadá kulich a z toho byla... Hele, tak ten kulich nenos, no. To jako asi nemám úplně co na to říct. Trošku se tím, že si někdo furt nevzal tu helmu. Trošku mě to jako na jednu stranu jako překvapuje. Ne, se uděláme si tady vojenský outfit, jo. No a kašlem na to. No, Archome, ne, musíme to tak udělat, uděláme prostě nový outfit. Je to tak. Takže, Jo, to znamená, že by neměl mít tohle. Ani tohle. No a z tohohle může mít asi úplně cokoliv, že jo, si myslím. Já jsem to nesavenul, co? Nebo savenul? Jo, savenul, výborně. Ale počkej, tohle je ten špatný určitě, že jo. Jo, tohle nechcem. Jasně. Takže je to ten druhej. Yes, výborně. Tak, Erfolk. A jak i Grgur by to asi měl mít. Lucario. Nemusí. A vidíte, jednoduchý. Tak, Grgur má přilbu. Super. Tomu chlapcovi ve velkým přeju. Máme nový research bench, takže velká životní změna, Lucario má nový bejvák, zatímco Parifunka má taky nový bejvák. Víte, koho mi Lucario připomíná? Teď, když ho vidím a tím, jak nikoho nestřílí, jestli jste viděli Firefly, tak toho kněze, podívejte se na to, to je úžasný. No nevadí, takže tohle můžeme rozebrat. No need. Gunsmithing, no. Hele, už ho nebudeme doskoumávat, místo toho dáme fakt zkoumat ty věže. Proč nemůžeme? Jo, aha, my stejně musíme. Dobrý, tak je to v pohodě, není to zbytečný. No, zatím se mějte a uvidíme se příště. Naschledanou.